Tvé problémy s pověstí do Paříže jistě nedorazily. Je to hodně daleko od tvého domova. Do Marchelierovi tě uvedou do společnosti a z ní... Měla jsem zůstat zde. Proč měníš názor? Asi víš proč. Je to lepší. Pro všechny strany. Odstranění té skvrny skončilo neúspěchem. Moc mě to mrzí. Nemluv se mnou o neúspěchu, podařilo se ti mě svléknout. Pravda. A to úspěch byl. Jsem ti k smíchu, je to tak? Ne, vůbec ne. Určitě ano, protože se tak chováš. Nechápeš, co je tu v sázce? Mám dvě sestry, které se mohou vdát až po mně. Moje rodina utratila Mailand, abych si mohla najít toho pravého. O nic víc jim nejde. K tomu mě vychovali a to se takhle nestane. Je to jinak, protože mi záleží na tobě. Ty vdavky, ten úkol ti nemůže ničit život. Co když se na to přijde? Je tu dívka, která přišla o pověst kvůli lásce k princi. Představ si, že by to byl kuchtík. Nezlob se na mě. Rozumím. Tak tě nechám být. Nechápu, proč nemůžu zůstat. Aspoň nějaký čas. Marie má dojem, že ti na mě ještě záleží. A je z toho nervózní, pochopitelně. Má pravdu. Neměla jsem odsud odjíždět. Olivie. Oba jsme to věděli. Byl jsem zasnoubený. Zasnoubení se ruší. Aliance končí. Tentokrát ne. To, co se změnilo, jsou mé city k Marii. Dříve si upřednostňoval svoji zemi především. To jsem na tobě obdivovala, tu tvoji oddanost. Toho muže jsem milovala. A miluji ho stále. Olivie, tohle bys neměla říct. Ale já musím. Františku, celý rok jsem se mučila. Ne kvůli tomu skandálu, ale protože jsem tam byla bez tebe. Víš vůbec, kolik nocí jsem vzpomínala, jak krásně ses mě dotýkal. Chci zůstat. Když ne jako tvá žena, tak jako milenka. Protože radši z tebe budu mít jen kousek. Než vůbec nic. Ty mě chceš. A já chci tebe. A říkám ti, můžeš mě mít, jak budeš chtít.